Hi, I'm Rufus Stefan from Switzerland. I'm from Sweden. William Brunson from Santa Fe, New Mexico, United States. I'm from Germany. Hi, I'm from Switzerland. Great race here. I'm Brian from Littleton, Colorado. I'm Joe Camel and I'm from Switzerland. My name is Andreas Häggström. People call me Dragan, and I'm from Sweden. Probíhá tady mistrovství Evropy downhillových sportů. Jsou to sporty dlouhý skateboardy, na kterých se stojí nebo leží a jezdí se na rychlost dolů. Používá se výhradně gravitace jako pohon, kdo je rychlejší, vyhrává. Jak je dlouhá ta trať a kolik zhruba tak jezdí? Je to dlouhý 3,5 km zhruba a největší top speed tutoším byla 105 km v hodině. Chris McBride, Američan, to bral GPS. Popiš trošku ty disciplíny nebo ty jednotlivý skatey. Vlastně na longboardu se stojí, nebo teď už se skrčujou. Stojí se na tom dlouhým prkně, dlouhým skateboardu, jede se dolů. Street luge je v leže na zádech, vlastně sáňky, jako sáňky na olympijských hrách, až na to, že tady na to máme silnici, mají víc párů os. Classic luge, to je stará škola, ty používají jenom 2 páry os, jinak taky jedou na zádech, a dirt bike, což je vlastně longboard opatřený velkýma kolama na kolo a na tom sviště dolů. Jak ses vlastně dostal vůbec k tomuhletomu sportu jako takovým? Začnul jsem 2003, jsem šel do univerzity ve Vancouveru a tam mi trvalo asi tak 15 minut z jedné třídy do druhé třídy jít pěšky, tak mně se to nelíbilo, že jsem došel do třídy a už učitel tam psal a musel jsem to všechno dohnat, tak jsem si koupil prkno a půjčil jsem si od kamaráda, který tam měl ve škole, než jsem si ho koupil první prkno a když jsem přijel nazpátek domů, tak já žiju půl cestě na lyžařském středisku a ta cesta je normálně skoro 20 km dlouhá, tak jsem začal tam jezdit a zalíbilo se mi to hodně. Po internetu jsem viděl, kde všude kluci jezdí, jak rychle a ty zatáčky, jak berou. Cítíš se jako normálně Formule 1, ale bez pedálu.